Fiscal Danger. Tá, meu, ele tá com o gol. Tá na torcida, pio. Torcida, não. Você vai, ó. A nebudu přestávat prostě streamovat to tak, aby někdo byl šťastný, že jo? Dělal si tak. Druhý je fuck. Jeden tým tam padá. Doufám, že tam já jdu shooting range, já jdu shooting, jo? Tak, vole. Ne, tak nejdu, jdu s tebou. Třeba se ho do prdele. Kreknu tady na helikoptéře. Bacha na to. Vyskočil, vyskočil z té helikoptéry, je tady zatím. Dva hits. Dobrý, dobrý. Nice. Resu. Tady zabije bouníka. Lekná. To bounty na pozor. Já jdu to, já jdu shooting. Já potřebuji zbraně. Jo, so dead. Ta jedničko je teda, takže pohoda. A má tady někdo Rico, ne? Dobrý, mám šedího fara, vyhrál jsem. Jo, vyhráli jsme hru. Tak já mám zelenýho a zelenou XM kojí, že? Zelený XM, to bude střílí. XM koupujeme jeho třeba. A já jsem s XM kam začal teď hrát, je. Takže asi tak. Jo vole, jo, jo, ach jo. Jsou tam u těch dvou baráků. Běhá tam tady. Jdu tam. Most wanted. Nemám arbory, jo. No já jsem viděl zpátky, jo, proto tu. Tady? Tady jo. Jdu zprava. Dva dead. Jeden dodělanej. Já mám bomb, jo. Já musím přebít. U té věže, u věže. Přebím půl hodiny. U věže. No mi tě trop bien lui. Přebím za kopak. Jajx, ty vole, u mě dva. What? Je low dead. No, ne, nade mnou. Je trop fort, shit. Aha, tak. Team wipe. Jdu mě snipe tu, Oh my god. Jo, to jsou bounýho pak tebe, jo. Já ho resnu tyto kry, poběží od Most Wanted. Ne. Co? Dostaneme do armoru. Mě vyběhla tady jedna skoro, takže to. Za mnou poslední z loadoutu nebo bez? Jeden, ne, myslím loadout. Jsem ho neustřel, jsem neudržel, Riko. Jsem fuck upnul, sorry. Jo, mě od někud stepnul, já jsem... Čele, Dado, moc, vole, někdo po losu už. Střed. Ty vole! Viděl jsi to? Jo. No jakoby jsou střed, se znáš. Hauera mám. No pár na tebe ravide. Mhm. Koupíme? Kdo post? Vem to. Jo. Já vám se zaspanul tady, oh my god. Low. Jdu, jo, čusus, něco. Unlucky, brokujem něco, no. Můžeme koupit. Mhm, koupím loadout, za něm se dojde, že on zase dostane 10. Jdem. Kupovali. Mhm. Kupujeme oni, co samozřejmě hodně bájem. Vystupujeme tady, jo?
Nevidím ho. Tady. No, jsme na armory. Lol. On přede mě přistál a dal si full damage. Já jsem ho nadamageoval, ale... Lol. On se... Jo, já jsem do něj střílel, on se bál, že ho zabil. Ještě jsou to, tady takhle nahoře, podle mě jsou nahoře. Jo. Ne, to tam jsem jenom zabil, to byl podle mě ten sklad, víš? Jo, tak jdeme sem, pojďte. Já nemůžu fight tím, že potřebuji ty naboje, někdo jsem hlavší. Tak počkej, tak já ti dám teda naboje. Můžeme koupit munition? Ne, nemůžeme, já z toho musím. Auto, jede auto. No, nevím. Dead. Zprava ještě, pozor. Okay. Tamhle odsaď. To zase dala mne ještě. Crack, tady. Hodně crack. Zprava. Knock. Let's. Hezky, pěkně. Ten dostal to vole. Tak náboje jsou opatřený. Tak já tu jsem asi jenom pro damage, který je dneska. Tady máš volný hodně nábojů u mě. No moc toho damage taky nemáš. Víš jak nocturna. Já si koupit selfko. To jde na selfko. Jo, ty jsi měl, jo. Selfko. To jde na selfko. Asi zbytek. Tu je jivíčko. To je popoj. Však tady máme bounty, no? Jo. Tady může to se vybrat. Co, proč? Byl to tak, co tě koukal. Ježišmarja, vyzvedni nás. Ale... Ale jak je to možný vůbec? Ne no, ty jsi řídí hrát si letej kůlko. Já jsem schopný všeho asi. No to mám málo jo, tak si to hlídejte. Recon před náma. Bumper to bude někde. Armory u mě jeden, asi jste to jestli nemáte full. Já potřebuji ten loadout. Bony? Jo, strkil si bony, jo. Jo, to bude ta bounty, co je tady ten drop. Já popiju Jufko. Jo, je to blízko, No, mám tady auto hráči. Dostal hit, je crack. Je crack na 110. To fuck, ale oni vidějí. Mám u sebe hráče, nemůžete mi pomoct, plus? Za mnou jsou hráči. Dobrý, jo, tak tyhle mě hajte, já nemám ani bouny. Bouny, co děláš? Myslíš, že jsem ho viděl? Myslíš, že něco, když jsi po něm střílel. Já jsem střílel na slepo, protože jsem měl... Tap. Pěš před sebou. Jsem na armory down. Jo, neviditelný týpek, super. Super. Jedem za Davidem, hnedka, pojďte. Nastal brouk. Mě furt běžej, vole. Přímo za mnou, vole. Kámo, to jdi do prdele, co tohle je, vole. Down. Nice. Down si selfko. Res. Stop. Down. Nice. Down si teda selfko sám. Kill confirm. No, to já tady čekám už na tak 10 sekund. Kdo byl jste oba? Kill confirm to napsal dvakrát, takže asi jsou mrtví oba. Ale neudělal to zvuk wiped, takže ne. Já mu nechci to řešit, přečistit ještě Discord. Just
Pojďte tady na tu polku. No jo, já jsem potom na to mrknu. Já se taky všechno mohlo dát, já se ještě mrknu. Jo. Jo. Obviously. Tak jenom silent. To je těch, prosím. Klevem, to nikdo nepošlíte solo, prosím vás. My jdeme zvolním. Stanu dolů. Stanu jo. Je tam jo, tam. Tak to je 5 head, no. Tak je nahoře, no. Oni na, oni tady, tady na straně, na straně, na straně. Cover, now! Aha. Já jsem ho vzal do ruky, že jo? Kokoc. A to nepušne. Čekujte to někdo. Čekujte to. Já nám shieldy. Skočil. Skočil, vole. Kam? Nevím, slyšel jsem prvák jenom. Pravá ne. Ničím no, ten, trofil. Bude pod náma. Musí. A proč by to dělal? Píči jo. Možná výhodnou vořice, co mu nelíbilo asi. Děkuju, pan Dojpo. PAMDAPPLE01 se stal God Gamerem. Proč nejsi v turnaji? Tohle je ubohost, jestli ti to zase zakazali. Ooooooo, no protože... Jdu mě snipil, tady. North. Tady. Mám zákaz, jo, protože u Championship jsem dostal vyjádření v prosinci už, že nemůžu hrát, dokud nepřijdu na lanku. Tady, na Marce. A já jsem myslel, že tenhle turnaj je od Entropiku, že to nebude problém, no nakonec jo, to je ve spolupráci s Ova Champem. No, a takže mi řekli, že nemůžu z toho důvodu, a kluci tam byli zaregistrovaný se mnou, chtěli jsme swapnout hráči, aby to odehráli aspoň kluci, no ani náhodou odstranili. Jo, tamhle, no. Takže i Čech Boje, i Bounyho, i Nocturnala, a řekli, že se musí znova zaregistrovat. A aha, bohužel bylo moc týmu, takže nemají šanci, neměli si šanci zahrát. Ještě zleva, takže ještě tak, zleva. Takže tady se vidět, jak mají hráči i moje spoluhráči a tak dále. Jen... Pojď do jen zvědám první mapu, by the way. Cože? Dělal jsem živě štít, plaste se nahoru, kam se plazí čivoji? Já nevím, proč se plazí dolů, vole. Tak tam je stožár, že jo, by mě neviděl. Resnu. Já se nemám plát, okej. Kde je shop nejbližší? Tady není shop, tady to je nahoru. Já nemám shieldy. K ním bysme museli jít, no já taky nemám shieldy právě. Někdo mě střílí, nevím kdo. Jo, tady. Dostal hit. To je jako takhle daleko, jo. Co na armory. What the fuck? Dead. Ty jsi daleko. Tady tebe tu mě střílej. Já jdu pro ten shieldy, jo. Zatím, good luck, Pando. Bouny, vem tam tu bounty, no, jestli tam. Marka. Musíme se nakoupit u shopu. Že tady leží 3 pláty, jo? Nice. Tady, Bounty, nevezmeme tu bounty, no?
Pojďte je držet se mnou někdo. Jo. Ok, ok. A tady ještě pozor, jo. Na modrý. Crack. A nevidím Dog. Za horizontem. Finish. Dostřel po mně někdo. Běží tady, tady, na Marce. Spadl dolů, spadl dolů. Je pod tebou body. Nemáte nikoho moc hlasitičec? Se vám to nerve uši? Se vám slumit třeba to, někoho? Ne. Bunker zavřený pořád. Je tady pod tím, je pod tím. Tady. Možná, že tady vyběhne. Jestli to jde teda. A je tady určitě. Jo, vyběh. Crack. Knock. Pěkně. Byl solo, jo? Nebo? No, běželi dva, oba dva mám. Aha, okej, okay, tak to jo, tak to jo. Tak se jdeme polutit. Tak zleva. Jo, z vrchu, z vrchu, z vrchu. Nevidím ho. Tady jsem Tex. Jdu si shieldy. Dám si ty shieldy, dopravou. Jo. Má sniperku, bacha na píky. Jdu ještě víc pravou, jo? Teda píši, že on má takhle hydro. Z toho pingnout. Jo. Pome, pome. Tadyhle, má to pingnutý. Někde plus minus, jo. Tyhle, jestli nám vyběhne třeba z druhé strany, ty vole. Oh, this is trash. What is that? Ten běžel na southwest určitě. Čech bojí plat, máš nebo? Nemám. Ne. Helikoptera. Je yellow docela, yellow. Do armoru, crack. Pojďte. Crack je, crack je, crack. Bro, dva. Skáču. Knock jeden. Tři jsou. Hezky. Knock druhej. Ty píčo. Hezky, let's go. Tady, poslední. Sestřelíme to, sestřelíme to, hoši. Oho, mě mi tady nevřeč. Hove. Ha, super. Tady umí. Jo, tak to padlo, to je úplně jinak. Down. Jako vážně, proč do těch věří takhle, yes. Jo, ty vole, bylo to zajímavé, jak se odpinknul, ty vole. Na Marce je moc zlandit. Co akrobatické. Má savka nebo co? Nevím. Nevíme, nevíme. Dropuje někdo nebo co to je? Rock. No. Okno, vidím. To není on, to není on, ale. Okej, okej. To asi bude tema, ne? Jsi se zaseklo? Jo, je tam. Ty budu nahoře. Ty budu nahoře. Pome. Pome nahoru. Nahoře je to jo. Clear. Rezovali. Tady. Jo, už šoku. Jdu na střechu. Ty vole, tak... Podá šest. Potřebuji náboje, koupí někdo munitions, já ho koupím. Tady tým, jo? Házím. Marknutý. Ne, jo, dobrý. Dropne mi někdo na stavku, prosím. Dropnu ti, jo. Dík. To kupuju jejvíčko, jo. Jo. Na mě. Tady vlevo. Low, na mě. Druhý. Třetí. Dva nok. Třetí dead, všichni. Jo, máme, jo, skočil jsem na dolů už. Dobrý. Jejvíčko tady někdo, vemte. Já jdu takhle na 220, jak je ta budova. Možná selfko, no. Jede auto. Jo, dík. Jo, pojďte ke mně. Ty
Je dole, jo, takže. Kde se teda zelenou dal, tohle kurva kde? Já bych se pochcel, ale jestli... Tady brouk dostal. Já se tu seknu, kámo. Pojď zales, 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 zales. Pojď les. Padá, no, padá. Je to lezení, ne? No, mě přijde, že zkrátili UAVčka vlastně. Pěkně, nice. Tady máme dva most wantedy. Koupím new tam. Jo, běží k shopu. Ne, to je auto. Nemyslím, že tady dropl z kulaku. Jo, bank. Jdu k tomu, jak jdu k sobě, ne, on jdu k sobě, jo. Počkej na mě trochu. Jdem pro toho možná teda. Jo, jo, já jdu, já jdu. Na shopu a banky na 4. Jdu pro... To je AKU, tak krátky AKčko. Je za. Počkej, počkej, ať se vrátí ke mně. Koupili, koupili, bovny. Blokně a s tím dát armory. To prostě rozjede pryč, no to na trefo, prosím. To měla být dvakrát hlava, co se stalo teď? Do armoru dostal. Na mě, hlava. Na mě, nocturnal. Já nemám přebytej far, kurva. Down, to je koupit. Jde zkušit koupit. Aha, ta zóna je docela. Na Discordu potom nahraju, jo? Ne, ne, on tady je druhej. Jdu si pro... Tady je, Bohdín, za tebou je auto, jo? Nebo to je, jo, to je auto. A tady si je obral. Kdyby jsi dělal suicide, tak tě koupím. Dělej do toho, nedej si suicide. No, jo. No, ty vole, to ne, no, to ne, sorry. Tak to nedoběhnu, ty vole, ta zóna je hrozně rychlá. Jdeme asi na kopec, co? Auto. Jede. Crack, crack, strašně crack. Destroy vehicle. Bacha, tady vopně, jo? Bete den. Nice. Na fialové nebo na modré je typek baraku v okně a potom střílí sniper. Nahoře, nepadej na náma, vole. Walk jeden. Yellow, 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 yellow. Trafím. Nahoru. Kámo, proč tady nedám vylez? Proč... Jsou poslední tři týmy a 8 lidí, jo? No. Prosím, ať to fixou v tým nových season, že můžeš vylez, no... Scoutu, to píčo. Na obou dvou pincích je jeden typek vždycky. OK. Jo, střelí se. Pará, tady to vypadá clear a můžu tam ještě být zalezný. Tady. Dostal, dostal hit. Pode mnou běhaj, pode mnou běhaj. Knock jeden. Dejte jeden. Tady jeden squad vypadá. Dva týmy, šestý. Nebušuj to checkboy, jsi tam sám kámo. Proč by jsem nabíhal do baráku, který je plný lidí? Dobré, je checkboy. Je tady v baráku, má ty to diamaty, je dobrý, jo, argument, ale neudělám to. Sniper odsaď. Aha, takže já jsem ho nejitnul, co? Jo, má shield, má shield ta sniper. Vyhráli jsme, oni to nevylezou. GG. Vyhráli jsme na zónu, nepikujte to. I kdyby se mě to neměli zabít, tak oni umřu na zónu. Vybíjaj. Bro, vy to vy... Dobrý, jo, to, jo, to vlastně je takhle. Okay. Běží doprava. Vydělenej. Tady ještě zabijde. Nalevo, nalevo. Čivé, jeden, dobrý. Dva. Jo.
poslední. Nice win, GG. GG. 49, 53, 58. Ty vole. GG. Počkej, 58, 48, co se seklo 10. Jo, sorry. 48, sorry, chat. Tady, nemůžu počítat. Tady. Oho, mě tady zapomnienia, w głowie myśli mam, kiedy skończy się ten...